Chceš tuto rodinu úplně zničit? Mluv, o co ti jde. Chceš nás poštvat proti lidem? Otčem. Ty mlč. Dost, tati. Dost. Jen ho nech. Ať to ze sebe dostane. Už jsem si na to zvykl. Na jeho urážky. Na jeho výlevy. Křič si, dědo, jak chceš. Křič si, jak chceš. Všichni, co tu jste, víte, co chci. A nikdy mě nepřinutíte, abych se vzdal. No, takže tímto se ti máme všichni klidit z cesty. Buď na svého syna hrdý. Co pak jsem tě nenaučil respektu? Jak se opovažuješ mě neuposlechnout? Jsem tvůj vnuk, dědo. Tvůj vnuk. Nejsem tvoje hračka, ani žádná loutka. A ani nebudu. Přestaň. Přestaň mě s ostatními v tomhle domě srovnávat, dědo. I já mám svý city. Chápeš to? I já mám svý city. Nemůžeš mě brát jako součást obrovského stroje, který jsi kdy vymyslel. Moje city jsou stejně důležitý jako kohokoliv jinýho. Najdu Sejran, i kdyby mě to mělo stát život. Najdu ji, dědo. I kdyby to mělo trvat do rána, najdu ji. A víš, co udělám, až ji najdu? Nikdy. Nikdy se jí nevzdám, dědo. Nikdy. Nikdy se jí nevzdám. Nikdy. Je-li každý slovo slovem Halise, tak tohle je Feritovo slovo. Latife, hned ho někam zavři. Už neuvidíš světlo. S nikým nepromluví. Dělej, na co čekáš? Dědo, nech mě. Dědo, zbláznil ses. Pust mě! Puste mě! Pust mě! Pust mě! Tati! Tati! Bude-li to nutné, zlomte mu ruce i nohy. Uklidni Máte se, mé svolení. jdeme. Veškeré riziko beru na sebe. Tati! Ticho! Tati, to mi nemůžeš udělat! Mami! Mami! Pomoz mi, Hejte, mami! to stačí. Pust mě! Běž! Běž! Otevři dveře! Pust mě! Aby... Hrite, jdeme. Aspoň ty bys měl mít rozum! Aby... Nastup Aby! do auta! Aby... Tak vlez do něj! Proč, otče? Proč? Abyste nepřišli o další dítě, Gulgun. V pořádku, pane. Odveď mě do mého pokoje. Děvče, co se stalo, stalo se. Netvař se tak.
Hele, nejedeme nikam do ciziny. Vracíme se k nám domů. K nám domů. Ano, k nám domů. Máme tam půdu, vlastní zdi. Sice staré, ale jsou naše, Sejran. Bude nám tam dobře. Žádný místo bez Ferita. Pro mě není domovem, teto. Budu poletovat z místa na místo, jako drak, který je bez domova. Dítě, dítě, dítě. Pst. V pohodě? Jo. Hej, pš. Mrkni na mě. Mrkni na mě. Proč pak se na mě nechceš podívat? Hm? Co pak se stalo? Stydím se, Ferite. Stydíš se přede mnou? Seš pro mě všechno, Sejran. Přede mnou se nemusíš stydět. Pojď. Nevím. Cítím se divně. Nečekala jsem, že se něco takového stane. Taky jsem to nečekal, víš? Vlastně se to mohlo stát už dřív. Nechala jsi mě čekat dlouho. To uznej. A nestálo to za to? Já, Sejran, ty už to děláš zase? Z jakýkoliv maličkosti dokážeš udělat drámo. Seš moje drama queen, že? Moje hysterka. Nevyplatilo se to? Neodpověděl jsi mi. Vyplatilo. Že jo? Ano. Bylo to stejně výjimečný jako ty. Poprvé v životě jsem se zamiloval. Poprvé. Kdyby mi někdo něco takového řekl předtím, řekl bych mu, co je to láska. Prostě mi řekni, že mě miluješ a zavolej mi. Ale s tebou mi došlo, co to je být zamilovaný. Poprvé jsem se miloval se ženou, do které jsem se zamiloval. Poprvé. A je to tak krásný, až je to zvláštní. Je to divný, ale krásný. Ano, je to hodně zvláštní. Pořád jsem uvnitř nesvá. Nevím, je to divný. Co je zvláštní, mluv? Já nevím, jsem s tebou. Dotýkám se tě, cítím tě. Aha. Tulím se k tobě. Mám pocit, že to nikdy nebude stačit, ale na druhou stranu mám pocit, že i když budu na opačném konci světa, vždycky nějakým způsobem budeš se mnou. Tak to já prostě cítím, Ferite, jsme jako dvě spřízněné duše. Co to plácáš za nesmysly? Je to nesmysl, ale mám pocit, že ať tě obejmu sebe víc, nebude to stačit. Ale na druhou stranu, když odejdu, mám pocit,